potřebuješ potáhnout. Fabi. No, se dá začít chytat. Nosi. Zkoušíš ty to. Super. Super, já, no a dobrý. A teď se ho tam zavolejte, ale... Fabie. Fabio, fuj. Běž. Pojď. Fabio, pojď. Potřebuje na pěti. Aby měl nějaký vzpomínky, když to ještě uměl. No, ještě si... Fabio, pojď, pojď. To je Bašák. Já jsem vypotřeboval všechny piškoty, protože tvoje paní... Já taky. A měl jsem plnou kapsy. Jo. No, tady, pojď. Já nestečím a mám pičko. Chňape, skoro jako Andrej. Fabio, pojď. Já nemám. Já už nemám, no. Zaštekej. Čekej. Tak mu to ukáž. Bylo šikání, já měl. Už nechtěl, tak aspoň Tak, mám dobrý, že děkuju. dělal voloviny. Fabi. To měl předvést nejdřív, jak se to Fabio. dělá. Já vidím kousek ruku, veď. Fabi. Nedám mu na žrát.